Ahoj, na obraze Miro. Další rozhovor realitního týdne na našem YouTube kanále. Dnes se vzácným hostem Nicole Badín Šepkovou, lektorkou dámského vyjednávání ve fascinující akademii Radima Paříka. Nicole, vítej. Děkuji za pozvání, ahoj. Nicole, na úvod, jaká je cesta ženy k vyjednávání? No, já jsem se dostala k vyjednávání vlastně náhodou. Asi tak jako ke všem nejlepším věcem v mém životě. Já jsem si vždycky tak říkám, že já jsem člověk, který vlastně bourá všechny možné očekávání o tom, jak by vyjednavačka měla vypadat, respektive jak by vyjednavač měl vypadat, co je to vyjednávání a z jakého oboru by vyjednavač měl pocházet. Já jsem vlastně až do té doby, než jsem se seznámila s Radimem Paříkem, pracovala jako instruktorka lyžování ve Švýcarsku v Cermatu a je to jakoby zajímavý tím, že já jsem vlastně najednou narazila na Radima úplně z nenadání a okamžitě jsem mě dostal. Hnedka jsem si vlastně říkala, tohle je něco, co by mě strašně bavilo se tím živit, protože nějaká ta jako energie a vlastně vyjednávání vám dá možnost otevřít konflikt a konflikt otvíráme, když nám dlouhodobě něco nevyhovuje, aby jsme to zlepšili. A já jsem najednou pocítila, že to je to, co mě ukázalo cestu a co jsem si řekla, že by jsem chtěla jako ukázat i dalším ženám. Jsou ženy konfliktní? No, u žen je to většinou tak, že my samozřejmě cítíme, když začíná konflikt. Protože velmi často ženy, muži máme rozdílné pohledy na věc. U žen se stává velmi často, že najednou si ten konflikt jako nechávají pro sebe. Dlouho si ho tak jako v sobě dusí, nevědí, jak ho otevřít, protože se bojí tomu, že poruší vztahy nebo že budou vypadat třeba nemile, ambiciozně nebo jakým způsobem nesympaticky. A vlastně tak dlouho si říkají, ono to nějak jako vyšumí a ten konflikt, jako to se zvládne, to za chvíli bude dobrý. A potom najednou to bouchne. Potom najednou ta žena už se v tom nemůže hýbat, protože ten konflikt je jako všude opínají, prostě jí celou vlastně jakoby pohltí. A ona potom ten konflikt otevře a to většinou už vystřelí ty emoce a pálí se mosty. Mm-hmm. A nebo, pardon, potom je druhý typ ženy, kdy vlastně ta žena často a ráda otvírá konflikty okamžitě. Samozřejmě za cenu toho, že potom ten to řešení toho konfliktu není třeba takovým způsobem vlastně hladký a nějakým způsobem není konstruktivní. Dá se to poznat na prvním rande, který ten typ ženy vedle mě sedí někde na baru? No, myslím si, že ano. Že myslím si, že když jí například složíš nějaký kompliment, který ona si třeba přebere trošku jinak, tak okamžitě uvidí, jestli se jí to líbí nebo ne. Mm-hmm. Pokud ne, tak řekne jo. Podle jakýchsi statistik z oblíbených Spojených států v 70% rozvodových sporů odchází muž s holým zadkem. Znamená to tedy, že ženy jsou zdatnější vyjednavačky a když odcházet z rozvodového stání s holým zadkem, tak alespoň s pevným zadkem? No, já si myslím, že zrovna co se týče těch právních, soudních, různých líčení, tak tam je to trošku něčím jiným. Tam jde samozřejmě o argumentaci, kterou my do toho vyjednávání nepouštíme. Nicméně ženy jsou výborné vyjednavačky. Ženy, jakmile mají vyjednávat za druhou osobu, ať je to buď za člena své rodiny, nebo za svou firmu, za nějaký projekt, za svůj cíl, respektive za cíl té společnosti, pro kterou pracují, tak jsou výborné, dokážou dosáhnout maximálních výborných výsledků, jsou prostě koncentrované do toho a dokážou odložit své ego. Je jeden velký výzkum z Harvardovy univerzity, který udělala profesorka Hannah Riley Bowles, a ona právě říká, ukazuje v tom výzkumu, že když ženy vyjednávají za druhou osobu, tak vlastně dosahují úplně maximálních výsledků. Ale jakmile potom mají začít vyjednávat sami za sebe, za své vlastní zájmy, za svůj vlastní plat nebo vlastní provizi, nebo za nějaký projekt, do kterého by chtěli naskočit, tak potom samozřejmě ta ochota vstoupit vůbec do toho vyjednávání se strašně snižuje a zároveň i ty výsledky potom nejsou dobrý. Ženy umí tedy se svým egem lépe hospodařit? To je taková jako dvousečná zbraň, to ego, u žen si myslím. Umíme s ním výborně hospodařit během vyjednávání. Problém je většinou v té části jako před tím vyjednáváním, v té přípravě, kde si musíme uvědomit, že když potlačíme naše ego hodně,
dopředu, tak vlastně začneme vyjednávat sami se sebou, začneme už dopředu ustupovat. A potom máme akorát pocit, že jsme to naše ego vlastně potlačili pro nějaký lepší dobro, nebo protože si myslíme, že to tak je to správně. Ve skutečnosti potom vlastně se dostaneme k nějakému kompromisu, který my neuznáváme moc, ale hlavně dojde prostě potom k tomu, že ta žena sníží svůj cíl na úkor toho konfliktu, otevření toho konfliktu, že ona vlastně radši sníží svůj cíl, stáhne to svoje ego, než aby do toho konfliktu šla. Mm-hmm. Tady zaznělo, že kompromis není žádoucí. Proč? No tak kompromis je to samozřejmě strategie, jedna z legitimních strategií. Problém s tím kompromisem většinou je, že k němu lidi přistupují velmi brzo. A my tomu někdy říkáme, že to je taková lenost ve vyjednávání. Že jakmile hnedka přistoupíte ke kompromisu, tak vlastně nemáte vůbec šanci prozkoumat, co všechno je na druhé straně toho stolu. Jakmile se toho zaleknete, vyjednávání a pokládání svých vlastních požadavků, tak vlastně uvidíte jenom to, co oni vám na ten stůl dají. A ještě to s nimi si napůl rozdělíte. Což samozřejmě to, co vám dají na ten stůl, neznamená, že to je to jejich maximum. Takže kompromis je vlastně, to si odnášíte potom polovinu toho, co chcete a polovinu toho, co nechcete. Mm-hmm. Dokážu rozeznat, přečíst u protistrany ve vyjednávání, kde je jejich maximum? Je to odhadnutelné? No, myslím si, že to samozřejmě záleží na tom, co vám protistrana chce ukázat. Velmi často protistrana nechce odhadit všechny své karty, což je jasný. I my, když vědáme sem za sebe, tak chceme hájit svoje vlastní zájmy většinou. Na druhou stranu právě tímhletím, jak bych to řekla, jako sondováním, vlastně tím, že pokládáme vysoké požadavky, tak vlastně zjišťujeme, kam až můžeme, co je třeba možné a co není. Uh-huh. A jak je to tady s těmi argumenty? No, argument ze své podstaty vlastně znamená dokazovat svoji vlastní pravdu. A když já vám budu, Miro, dokazovat moji pravdu, že moje pravda je ta správná a ta vaše není ta správná, tak to velmi brzo skončí u hádky. A jakmile se dostaneme do hádky, tak naše emoce vlastně půjdou nahoru a v tu chvíli emocionální část mozku vypíná racionální a my už sice spolu budeme mluvit, ale navzájem už jako se neuslyšíme. Až potom samozřejmě nemůžeme dojít nějakému výsledku, ze kterého bychom měli oba dva radost. Od toho je i váš hashtag v akademii Argumenty nefungují, který používáte. A používáte taky druhý hashtag Konflikt je sexy. Jak moc může být konflikt sexy? No tak samozřejmě bavíme se tady o konfliktu, který není násilný, nějaký jako typu jako válka a takovýhle. Bavíme se o konfliktu, kdy dva lidé mají mezi sebou vlastně rozdíl v tom svém pohledu. Vy chcete koupit nemovitost za 11 milionů a my prodáme za 12 například, tam už je vlastně ten konflikt. A nebo to může být i daleko jako konflikt třeba z vašeho soukromého života, že vy chcete jet na dovolenou k moři, vaše partnerka chce jet na dovolenou někam do lesa nebo na hory. A už je tam ten konflikt, který musíte řešit. A my říkáme, že konflikt je sexy, protože konflikt vlastně, když ho otevřete, tak narušíte ten status quo, který vám dlouhodobě nevyhovuje. A když si představíte, že dlouhodobě jste pod nějakým tlakem, něco vám nevyhovuje, víte, že třeba získává, že vaše odměna v práci je nedostatečná a dlouho to ve vás bopná a potom se vám podaří správnou cestou otevřít ten konflikt, tak se najednou úplně uvolníte a vlastně můžete otevřít ty nové příležitosti, za kterými můžete jít. A to si myslím, že je to, co to znamená, že konflikt je sexy, protože tam jsou ty nové možnosti. Konflikt je vlastně příležitost, je to výzva a když se chytnete ten správný konec, tak vám otevře novou cestu. Mm-hmm. Tedy konflikt je příležitost. Ano. No, uhýbat před konfliktem a mít odvahu do něho jít. Ano. Nikol, jaký je rozdíl mezi vyjednáváním v biznesu, v rodině? Je to jedno a to samé, nebo to jsou dvě rozdílné nádoby? Tak samozřejmě je to rozdílný. Jo, většinou v rodině ty vztahy nejsou transakční. Někdo by teda řekl, že někdy jsou, ale třeba co se týče našeho vyjednávání s dětmi, tak tam samozřejmě to dítě ví, že nemusí budovat ten vztah, že prostě tu lásku bude získávat a že ten vztah je tam jasný. Proto velmi často se s nima velmi špatně vyjednává, protože
oni neznají vlastně pocit té reciprocity, kladou vysoké požadavky a pokud je nebudou chtít, tak víceméně pokládají ultimát a buď to bude tak, anebo začnou strašně brečet a to se tím maminko nebude líbit. Jo, a zatímco v biznesu samozřejmě jde o výměnu vlastně zboží, peněz, kapitálu, všeho možného a tam samozřejmě to vyjednávání, tak jak ho učíme podle modelu FBI, je velice funkční, stejně tak jako v krizovém vyjednávání. Mm-hmm. Tedy nejtěžší vyjednávání podle všeho se odehrávají v rodině. Biznisové vyjednávání je postaveno na nějaké reciprocitě? Ano, tak jako reciprocita je jeden z nejdůležitějších principů, který ve vyjednávání vlastně používáme. Já něco dávám a zároveň něco získávám. Stejně taky protistrana. A v tom biznisu samozřejmě jsou velmi těžká vyjednávání také. To není, že v rodině by to bylo to nejtěžší, ale v biznisu, když potom vyjednáváte třeba o rozdělení svojí firmy, kterou jste 20 let budoval nebo 30 let budoval, tak samozřejmě ty emoce jsou tam taky velmi vysoké. A v tomhle případě je určitě nejlepší třeba svěřit to vyjednávání do rukou nějakému profesionálovi, který v tom není emocionálně vlastně namočený a může spíš racionálně vyjednat ten lepší úspěch, lepší výsledek. To mě připomnělo v realitách, těch emocí je taky celá řada, když někdo prodává nemovitost, které vyrůstal, jak je velmi emocionálně zainteresován a dochází tam, nevím jestli úplně ke konfliktu, ale k jakýmsi třecím plochám mezi očekáváním majitele nemovitosti, který tam k tomu ještě přidává tu hodnotu zažitých emocí a vyjednávání s realitním profesionálem, který tam vlastně vidí ty možnosti momentální na tom trhu. No, samozřejmě, jako když teď vlastně v realitách, jestli jsem tak, jak to já pozoruju, tak jako makléři, makléřky začínají zase postupně pracovat například s poptávkou. A tam, když prodáváte prostě nemovitost někoho, za první není to nemovitost, je to jeho dům nebo jeho byt, prostě ve kterým několik let vyrůstal, zároveň je to obrovský krok vlastně pro něj se přestěhovat a obrovský peníze velmi často, tak tam ten makléř musí potom přistupovat opravdu empaticky, a nějakým způsobem vlastně přesvědčit, trošku ovlivnit toho majitele třeba i o tom, že ta cena, kterou on si představuje, že by mohl získat, je moc vysoká a že v dnešní době prostě jsou ty ceny někde jinde. Mm-hmm. To jsou doporučení Nicole Badín-Šepkové, excelentní lektorky vyjednávání pro ženy a to nejen v realitách. Nicole, jaký je rozdíl mezi biznisovým vyjednáváním, policejním vyjednáváním a právním nebo technickým due diligence? No tak já bych řekla, že kromě krizového vyjednávání většinou nejde o život. To je jako obrovský rozdíl. Že my samozřejmě policejní vyjednavači musí být naprosto srovnaný hlavně sami v sobě a je to přece jenom jako ten nejvyšší level toho vyjednávání. No, obchodní vyjednávání, o tom jsme se už bavili trošičku před chvíli, a teď ty prověrky, ať prostě technická nebo právní, tak otázka je, jako kdyby tam to vyjednávání do toho mělo vstoupit. Já si myslím, že pokud někdo si zažádá o právní nebo technickou prověrku, tak je tam prostě potom jako ten prostor pro to vyjednávání vlastně není. Tam jsou vlastně fakta, které je potřeba získat a ujistit si, že prostě ta nemovitost je například v dobrém stavu a právnicky správně zajištěna. Mm-hmm. Tedy právní nebo technické due diligence de facto s vyjednáváním nemá vůbec nic společného. Může to být někdy tak jako zavádějící, že o to vyjednávání jde, ale jde zejména o prověrku stavu věci momentální. Biznisové anebo policejní vyjednávání. Vyjednavači mají stejné předpoklady být úspěšný v tom biznisovém vyjednávání i policejním, nebo to se jedná i o daleko jiný předpoklady toho člověka být v takovém typu vyjednávání úspěšný? No tak když chcete být krizový vyjednavač, policejní, tak hlavně musíte být předtím policajt několik let. Jo, to nemůže být jen tak, že já bych se teď rozhodla, že bych chtěla jít vyjednávat se sebevrahy a mohla se začít na to připravovat. Nejdřív by se musela třeba 10 let být vlastně součástí policejního sboru. Samozřejmě vyjednávání je dovednost, kterou se lze naučit. A je celkem jedno, jaký jste typ, jestli jste extrovert nebo introvert, jestli jste víc jako útočník nebo obranář v tom svém chování.
vyjednávání se dá naučit. A je jedno, jaký vlastně máte za sebou zkušenosti do té doby. Je to o komunikačních dovednostech, o tom, jak člověk pracuje se svými emoci, jak pracuje s emoci vlastně protistrany, jak je dokáže eskalovat, deeskalovat. Takže bych řekla, že není vyloženě jeden typ člověka, který by měl ty nejlepší předpoklady na vyjednávání. Mm. Čili schopnost vyjednávat, být dobrým vyjednavačem, je v každém z nás. No všichni... Muži i v ženě, i v dětech, to jsou asi ty nejryzejší vyjednavači, tak ten předpoklad určitě je. Mm-hmm, určitě, protože vlastně my vyjednáváme od malinka, od narození vyjednáváme za to, aby nás doma maminka přebalila jako miminko nebo nakojila a později vlastně, když jsme v tom čtvrtém, pátém roku života, tak vyjednáváme úplně nejlíp, protože nepřemýšlíme nad tím, jak působíme na druhé lidi, co si o nás myslí, prostě klademe ty požadavky na stůl. Já, maminko, chci dva bonbonky, já dám mu dva, ne, já chci tři a dvakrát. Jo, a hnedka vlastně ty požadavky hnedka za svou takhle kladou. A potom, jakmile zajdeme do školy, samozřejmě do školy, ale i rodiče na nás hrozně vplývají, protože potom jednou řeknou, ne, protože bude to tak, jak já chci a to dítě, a nebudeme o tom dál vyjednávat. A to dítě se vlastně přijde na to, že by to vyjednávání pro něj kolikrát není jakoby ta nejlepší možnost. Mm-hmm. Nejrizější vyjednavač dítě, říkáš, Nikol, do těch 5 let věku, jasně, tak tam už je nějaká ta předškolní příprava a škola. Mm-hmm. Znamená to tedy, že ten systém vzdělávání to dítě připravuje o tu bezelstnost? No, myslím si, že to není jenom ten systém vzdělávání, že to je společnost celkově. Mm-hmm. Tak ono je to i celkem jako pochopitelný, že rodiče nějakým způsobem prostě to dítě chtějí ovlivnit a chtějí ho naučit i vlastně nějaké hranice, ve kterých se má jako pohybovat, aby jednou bylo úspěšný, aby ho lidi měli rádi, aby se mu nic nestalo. A v tu chvíli prostě my si začínáme začneme jakoby v sobě stavět nějaké bloky, nějaké vzorce, které si prostě potom neseme i do dospělosti. No. Proto my někdy říkáme, že by vyjednávání bychom si měli znovu začít vlastně jako trošku vracet do období toho dětství. A myslím si, že třeba pro ženy je opravdu jako výborný tip říct si, že já můžu být vlastně trošku drzá. Tak jako když jsem byla drzá, když mě byly 3 roky nebo 4. A teďkonc najednou jsme jako svázaný tou společností a tím, co si kdo o nás bude myslet a jestli nebudeme působit tak nebo onak. A velmi často to ženy právě brzdí v tom, aby vůbec začaly vyjednávat. Mm-hmm. Jakého typu vzdělávání si zastánkyně? Jakéhokoliv profesionálního vzdělávání. Víte, myslím si, že vzdělávání je strašně důležitý a jako záleží to na každém, jestli chce hrát okresní přebor nebo Wimbledon. Mm-hmm. A tím, že i jako pocházím ze sportu, tak jsem opravdu zastáncem toho, že stejně jak v tom sportu se musíte furt neustále zlepšovat a pokud chcete být lepší, tak musíte na sobě pracovat. Tak je to i v jakýkoliv jiný profesi. Prostě myslím si, že nenajdeme nějakou elitu v dnešní době z jakéhokoliv odvětví, která by na sobě dál nepracovala. Velmi často, když se potkáte s lidmi, kteří máte pocit, že jsou úplně na té nejvyšší příčce, vzhlížíte k ním, tak oni vás něco naučí a pak se vás na konci zeptají na zpětnou vazbu. Protože oni se chtějí dále zlepšovat a sami jezdí na další možný tréninky, školení. Zlepšujou se. Tak jako ty sportovci. Vzdělávání je otázka elit? A ne, to si rozhodně nemyslím. Myslím si, že je to na každém z nás. Jestli se rozhodneme jako investovat do sebe a do nějakého svého, nejenom toho profesního života, ale i toho našeho vnitřního. A já vždycky mám pocit, že s každou další knížkou vlastně sama sobě a jako ty moje myšlenky mě přijdou jako zajímavější a mám pocit, že i ten můj jako vnitřní život je tak jakoby zajímavější a samozřejmě se to odráží v tom profesním. A odráží se to ve vašem sebevědomí, ve vaší sebedůvěře v tom, co děláte. Mm-hmm. Tedy ta správná cesta k tomu správnému sebevědomí, nikoli k tomu přehnanému a neopodstatněnému, je přes vyhledávání informací, zdrojů informací a nepřetržitém procesu se vzdělávat, ochotě k němu. Ano, a potom samozřejmě trénovat ty věci. Protože jakmile si přečteme nějakou knížku nebo půjdeme na nějaký trénink, ale nebudeme dál vlastně v tom pokračovat, zažívat si to, zkoušet to, tak tu dovednost můžeme brzo ztratit. Mhm.
Tak je pravda, že dneska člověk vyjde ze školy s maximální možnou mírou vzdělání, ale v ten moment, kdy já z té školy vycházím, byť s tím diplomem, tak už 90% díky tomu, jak doba je rychlá, těch informací není použitelných. Mm-hmm. Může to tak být. Nikol, jaký je rozdíl vzdělávat ve vyjednávání muže a ženy? To jsou zajímavé rozdíly, musím říct. Já jsem se třeba setkala naposledy na mém tréninku vyjednávání pro ženy s tím, že jsme začali dělat vyjednávací simulaci a zatímco, když děláme třeba ty smíšené tréninky, tak tam se ty dvě skupiny většinou opravdu snaží získat ten nejlepší možný výsledek a přetahujou se vlastně o to, vyměňují si ty různé požadavky. Tak tady najednou v té první simulaci jsme za 20 minut měli dojednáno a ty ženy se vlastně jako strašně rychle domluvily na nějakém kompromisu. Přesně tam šlo o to, že nechtěli ten konflikt otevřít a nechtěli ho vlastně na začátku zvětšit, aby potom mohli každá jako dostat větší část toho koláče. Takže jsme to potom museli znovu všechno probrat a říkám, tak takhle ne, trošku jinak, pojďme to vyzkoušet znovu a v další simulaci už to potom bylo vidět. Myslím si, že my jako muži, myslím si jako obecně, jsou prostě zaměřený přímo prostě na ten jeden bod, zatímco ženy, my jsme takový jako propustný, bych řekla, jako voda. My prostě hledáme si ty cestičky, snažíme se udržet harmonii, která prostě samozřejmě v tom vyjednávání, tam ji musíte narušit na chvilku. Jenomže když ji chcete furt udržovat, tak se do toho vyjednávání nepustíte. To jsme se bavili o konfliktu sexy. Někde na začátku našeho rozhovoru. Nikol, máš vyjednávací vzory? Mám vyjednávací vzory. Tak jako mým největším vzorem je samozřejmě Radim Pařík. A jsem strašně ráda, že se mi podařilo si vyjednat to, že vlastně pro něj můžu pracovat. Ale mám i ženské vyjednávací vzory. Jedna z nich je vyjednavačka, která působí jako profesorka vyjednávání na univerzitě v Americe ve Wartonu. A jmenuje se Morita Heripu a ona právě napsala krásnou knížku, jmenuje se Bring Yourself. Je to o tom, jak by ženy měly vlastně být autentické ve vyjednávání. Aby do toho vyjednávání měly jít vlastně se svými silnými, slabými stránkami, takový, jaký jsou. A neměly by se právě třeba stylizovat do role muže, protože velmi často samozřejmě v tom vyjednávání si každý představí, že jsou tam velmi ostré lokty, že se bouchá do stolu, je to spíš taková mužská disciplína. Aha. Ale tato vlastně knížka krásně ukazuje to, že vlastně žena, aby mohla být výbornou vyjednávačkou, tak tam musí jít sama za sebe do toho vyjednávání a nepřemýšlet nad tím, a co si ostatní myslí, jak vypadá. A tak. Takže Morita Heripu, ona ještě navíc vyjednává právě pro sportovní kluby a se sportovními kluby, tak to samozřejmě je mi taky blízké. Někde jsem zaslech, někde povím, mám svého mentora a ten ze své zkušenosti působení v jedné obrovské softwarové firmě, tak je vůči prostředí vyjednavačů vyhraněn. Co myslíš, že tu vyhraněnost způsobuje? Myslím si, že vyjednávání je takový obor, který u nás není ještě moc rozšířený. Že plno lidí se ho spojí prostě s nějakou nekalou hrou a s tím jít do vyjednávání a oškubat tu protistranu vlastně úplně maximálně. Což tak samozřejmě není. My jako nechodíme vyjednávat proti někomu, aby jsme ho porazili. My chodíme vyjednávat s někým za nějaký důvod, za naše společné zájmy a snažíme tu protistranu se vidět jako našeho partnera a vlastně dojít společně s ním prostě do toho cíle pro tu zlatou medaili. A myslím si, že tohle je furt takový jako předsudek, který velmi často lidé mají. A není to tak, jako když si představíme jenom krizový vyjednávání, tak tam, kdyby policejní vyjednavač šel vyjednávat se sebevrahem anebo s nějakým únoscem dětí, tak začal by na něj křičet, tak pravděpodobně by ta situace nedopadla dobře. Mm-hmm. Tam je právě potřeba zapojit nějakou empatii a být jako v tom konstruktivní, znát ty strategie, znát ty taktiky a deeskalovat hlavně ty emoce. Mm-hmm. Tak můj mentor v tahleté otázce u mě neuspěl. Já vím, kde je předaná hodnota prostředí vyjednavačů. Bavili jsme se tady o sportu. Většina sportu bývá otázkou týmové hry.
Mm-hmm. Ať vlastního týmu hráčů nebo toho týmu na pozadí toho jednotlivce. Mm-hmm. Tak se mi tady vybavuje otázka, je vyjednávání týmová hra? Velmi často sestavujeme tým pro vyjednávání, že vlastně ten samotný vyjednavač, je tam commander a je tam nějaký decision maker, což je vlastně nositel rozhodnutí. Takže počkej, vyjednavač, commander, což je vlastně jakoby vedoucí toho vyjednávání, a potom je nositel rozhodnutí, což může být třeba váš ředitel, a který vlastně určí ty mantinely toho, kde je minimální cíl, kde je maximální cíl. No a potom commander s vyjednavačem jdou na to vyjednávání, mluví vyjednavač a commander vlastně dohlíží na tu věc, kouká, jestli se vyjednavač nedostává zbytečně do emocí, jestli něco nepřehlídne. A tohle to je většinou jako taková jako nejúčinnější verze toho, jak vyjednávat. A navíc ještě, pardon, si myslím, že ten tým jako takový je strašně důležitý. I když nakonec do toho vyjednávání jdete sám, tak když kolem sebe furt máte lidi, kteří vám třeba pomůžou s přípravou, nebo víte, že vám důvěřují, tak samozřejmě se to všechno daleko líp zvládne. Takže jako myslím si, že tým je velmi důležitý. Dobrý trenér, výsledku není bez dobrého trenéra. Ano. Výsledek vyjednávání. Fajn, výsledek vyjednávání. Co je dobrým výsledkem vyjednávání? Nějaký poměr sil, poměr dohodnutí, úspěchu? Dobrým výsledkem vyjednávání je, když dosáhnete svého cíle, který jste sem v začátku vytyčil. Protože vy těžko můžete vědět, co víc bylo na tom stole, na druhé straně, nebo s čím tam vlastně šla protistrana, co je pro ně dobrý nebo špatný vyjednávání. Takže tam je hrozně důležitá ta příprava, kdy si opravdu stanovíte, co chcete, co nechcete, kde je ten váš minimální cíl, ta minimální hranice, pod kterou už nemůžete jít, a kde je potom ta maximální. A samozřejmě kdekoliv se trefíte vlastně v tomto rozpětí, tak je to úspěšný vyjednávání. Mm-hmm. Takže mít rozpětí svého předpokládaného cíle, k tomu si sestavit ten super tým vyjednávací, kde každý má nějakou určenou roli. Když to vemu na svoji firmu, po kterých lidech, z kterých pozic do toho týmu mám sahat? Jsou to lidi z obchodu, nebo jsou to lidi z výroby, nebo z marketingu? No tak záleží, kdo se potkává vlastně s kým na druhé straně. Pokud máte někoho, kdo se potkává vyloženě s vaším zákazníkem, je to nějaký key account, tak tam to není úplně nejlepší, protože on je tam proto, aby navazoval vztahy s druhou stranou. Takže samozřejmě do toho vyjednávání je lepší poslat někoho, kdo třeba tu protistranu nezná. A tím pádem vlastně i ten vyjednávací výsledek, nebo to, co se vlastně jako děje během toho vyjednávání, tak je navázáno na tu osobu, která tam přímo stojí a nebo sedí. A v případě vlastně potom nějakých problémů, tak může právě potom nastoupit třeba ten key account, nějaký manažer, který může ty vztahy potom zase třeba urovnat. Manažer anebo manažerka. Ano. Nikol, ty jsi úžasná lektorka dámského vyjednávání. Realitní týden má chystá, připravuje s tebou workshop, už teď poptávaný. To tak hezky zašumělo, víš, těma zajetejma posádkama. To kliše, jak jsi tady říkala v rozhovoru, vyjednavači jsou ty s těmi ostrými lokty. A Nikol krásná, křehká, mladá paní, sportovně založená, příjemného vystupování, tak to tam trošku ty představy nabouráváš. S jakými typy žen se setkáváte na svých workshopech? Jsou to ženy vlastně z různých odvětví, ať už je to IT, teď dokonce naposledy byla jedna paní doktorka. Jsou to ženy vlastně ze všech možných odvětví, z finance, nemovitosti samozřejmě, energetika. Jsou to ženy, které jsou většinou buď jako na středních anebo vyšších pozicích. Většinou už mají bohaté zkušenosti s vyjednáváním a mají pocit, že něco někde trošku drhne, že třeba nedosahují takových výsledků, jakých by si přáli. A nebo naopak mají potom právě problém třeba jít vyjednávat sama za sebe. Samozřejmě tam jsme do toho nejvíc emocionálně ponořený a víme, že ty důsledky, kdyby byly negativní, tak nás hodně ovlivní, proto většinou z toho trošku zdráháme. Takže jako ten rozptyl vlastně těch žen, který chodí na tréninky, je obrovský.
V tomto případě si jdou ženy ověřit svoji zdatnost, získat zpětnou vazbu k tobě, úplné začátečnice. Klidně. Budu ráda. Kdokoliv, kdo má i pocit, že třeba by potřeboval tu dovednost vyjednávání, a my, co se tím zabýváme, víme, že každému se hodí vyjednávání, tak ať přijde, ať se nikdo nebojí, prostě, že v tom nemá zkušenosti. Ono totiž nakonec my vyjednáváme všude. Vyjednáváme od té doby, co se ráno probudíme, jdeme do práce, v práci, potom když přijdeme z práce domů. Takže každý z nás se potkává s vyjednáváním vlastně na denní bázi. Nejsou to jenom ty velký vyjednávací díly, nejsou to jenom ty největší dohody, je to každodenní příběh. Takže být spokojeným člověkem znamená přijít na jeden z termínů workshopu k Nicole Badín Šepkové, která byla hostem dnešního rozhovoru Realitního týdne. Nicole, moc krát děkuji za tvůj čas a těším se na zpětné vazby z workshopu tvých ve spolupráci s Asociací vyjednavačů a Realitním týdnem. Díky moc krát. Moc krát ti děkuji, bylo to moc příjemné. Díky a těšíme se. Váš Miro.